Dlouhá léta se vedly sáhodlouhé diskuze o jeho pokračování, do kterého se po smrti nekompromisního režiséra Jaroslava Dudka nikomu nechtělo. To byl naprostý nesmysl, aby to dělal někdo jiný. Já si myslím, že už by to nikdo nedokázal a že by to prostě nebyla ta hospoda. Přesto si na scénáře ke zcela novým dílům nechala televize Nova v roce 2001 vytvořit dramaturgický posudek scénáristou Gustavem Opustilem. Od realizace třetí série, ve které se Jonáš měl stát poslancem, a postavu doktora Práška, s kterou Jiří Menzel už nechtěl pokračovat, nahradit novinář Meluzín, se po dlouhých průtazích v roce 2005 kvůli pokročilému věku štamgastů nakonec upustilo. Vznikly tam prostě jiný projekty, jiný priority a tak dále. Nebylo by to dobré, já myslím, že to dobře dopadlo, že to nebylo. Ztratilo by to ten půvab těch prvních dílů a těch bylo 52 a to si myslím, že stačilo bohatě.